Četl jsem, že sháníte nájemné meče na nějakou práci. Chci se přihlásit. Potřebujete dva, možná i tři společníky. Seženu si společníky. Mám pro nás práci. V jedné kupecké vesnici 3 dny cesty odtud mají problémy s bandou. A tamnější starosta hledá nájemné meče. Nechce se mi za nikoho nasazovat život. No vidíš, tak se mnou nepočítej.